Zdraví vás Veseluška. Ahoj děti, zdraví vás Veseluška. Dnes si přečteme další veseluštinu pohádku. A víte, jak se jmenuje? Labutí princ. Bylo nebylo, v jezeře uprostřed krásného zámeckého parku žilo hejno labutí. Labutě jsou jedny z nejvěrnějších živočichů z říše zvířátek. Když si najdou svou životní lásku, nikdy ji neopustí a stejně tak neopouští své hejno. Labutě jsou krásnými vznešenými ptáky, když si namlouvají jeden druhého, dokážou hlavou a krkem vytvořit obrázek srdíčka. Jednou se ale v zámeckém parku stalo něco, co se jen tak nestává. Byl letní podvečer, slunce už zapadalo a na jezeře se z ničeho nic objevila nová labuť. Nikdo nevěděl, kde se tady vzala. Je to labuť nebo není? Říkali si mezi sebou v hejnu. Nebyla totiž sněhobílá jako všechny ostatní. Její peří mělo černou barvu. Byla to černá labuť. Musela urazit velkou dálku. Černé labutě totiž žijí až v Austrálii. Ta je jejich domovem. Dobrý den, pozdravila černá labuť. Jmenuji se Ela a ráda bych se přidala k vašemu hejnu. Jsem unavená z té dlouhé cesty. Nikdo mě nechtěl přijat mezi sebe. Mohla bych prosím zůstat s vámi? Mezi labutěmi to jenom šumělo. Šeptali si jedna přes druhou. Cože s námi? Nechceme mezi nás nikoho cizího. U labutí není zvykem přijímat cizince. Kdo ví, odkud přišla? Černá labuť posmutněla. Nakonec přece jenom jedna z bílých krasavic promluvila. Elo, pro dnešní noc se ukryj tady do rákosí, kus od našeho obydlí. Musíme promyslet, jestli tě mezi sebe dokážeme vzít. Černá labuť odplula do rákosí, kam ji ostatní poslali. S hlavou skloněnou smutkem se nedívala před sebe, když tu do někoho narazila. Promiňte, to jsem ale nešika, nevšimla jsem si vás. Ale to nic, taky jsem tě neviděl. Jmenuji se Filip, jak pak se jmenuješ ty? Ela, představila se překvapeně labuť. Ve Filipově hlasu neslyšela ani nepřátelství, ani opovržení, dokonce jí byl velice milý. A proč pak jsi smutná, Elo? Zajímal se Filip. Ela měla pocit, že mu může věřit. Mám za sebou dlouhou pouť, ale pořád nemůžu najít domov. Žádné hejno mě k sobě nechce přijat. Nevím, co si počnu. Nejsem asi dost dobrá. Rozplakala se. Ale Elo, utěšoval jí Filip. Já poznám labutí povahu podle hlasu a ty jistě nejsi zlá. Možná si jenom málo věříš. Vyprávěj mi o těch zemích, které si cestou viděla. A Ela Filipovi vyprávěla, jak ztratila oba rodiče a musela se sama protloukat životem. Vyprávěla o krajinách, jejichž břehy omývá moře, o kopcích, jejichž vrcholky zdobí sníh i v létě. A Filip poslouchal a naráz věděl, že to je labuť, kterou chce chránit po zbytek svého života. Cítil, že to je pravá láska, kterou labuť a možná i člověk potká jen jedenkrát za život. Jeho srdce zpívalo. Povídali si až do bílého rána. Ela neměla radost, když viděla vycházet slunce, protože věděla, že tato noc brzy skončí a velké bílé labutě jí pošlou pryč od Filipa, na kterého už nikdy nedokáže zapomenout. Nechtěla ho opustit. Ráno připluli k rákosí ostatní labutě. Překvapením téměř oněměli. Ela a Filip seděli tichounce na vodě, usnuli opření hlavou jeden o druhého a z tváří se jim dal vyčíst klid, mír a souznění.
Vzbuďte se, promluvila nejstarší z labutí. Je ráno a my už jsme rozhodli o tvém osudu, Elo. Nemůžeš s námi zůstat. Je mezi námi příliš mnoho rozdílů. Ela i Filip se probudili. Vše je ztraceno, pomyslela si černá labuť, jenže v tom Filip promluvil. Ela je má vyvolená. S ní chci plout po zbytek svého života. Ela zalapala po dechu. Její srdce se nemýlilo, když cítilo Filipovu lásku. Ostatní labutě ale pohrdlivě ocekly. Víš vůbec, že není jako my? Je to černá labuť. Ela nechápala jejich otázce. Filip přece musí vidět, jakou barvu má její peří. Nevím, řekl Filip. Jak všechny dobře víte, jsem od narození slepý. Nevím ani, jak vypadáte vy. Vím jen, co mi říká moje srdce. Ela polekaně uskočila. Tak ty jsi slepý. Nemůžeš vidět vůbec nic? Jak to, že jsem si toho nevšimla? Je to tak, Elo, a pochopím, jestli mě kvůli tomu nebudeš chtít. Dodal tiše Filip. Všichni napjatě čekali na to, co Ela odpoví. Po chvilce mlčení opatrně začala. Prošla jsem svět křížem krážem, potkala spoustu labutích princů. Teď už všemu rozumím, musela jsem toho tolik zažít, abych se dostala až sem a našla tebe. Budu tvýma očima po zbytek svého života. Nezáleží na tom, že jsi slepý, důležité je, jak mě vidí tvoje srdce. Ostatní labutě už k tomu neměli co dodat. Věděli, že labutí láska je to nejkrásnější, co vás může potkat. Ela našla svůj domov i svého labutího prince a Filip svou labutí královnu. Milé děti, někdy je dobré dívat se na svět nejenom očima, ale i srdcem. Ale teď už zavřete očka, ať se vám něco hezkého zdá. Dobrou noc, ahoj!